krásný most. Teď nevím, jak se jmenuje, ale... Je šedej na rozdíl od červeného Golden Gate. Vlastně obešli, tamhle je ten ta pyramida. Sluníčko pořád svítí. Je teplíčko, krásný auta tady jezdějí. Prostě Amerika. Nějaký Optimus jede teďka. The Port of San Francisco, place for sports. Místo pro sporty. Těch je tady hodně sportovců, hodně tady lidí jezdí na kole. A jsou tady hodně i běžci. Krásný zelený čáry, cyklisty. Aspoň pořádně vědějí, kudy mají jezdit. Tady zrovna jedou nějaký turisti. Máme je zkušen. A tam už je nad náma ten most. Za chviličku dojdem. Krásný palmičky všude, to tady lemujou ty silnice. Tady vyturnějí Subaru, jede hezky, výborně. Tady všude vlajou americký vlajky. Tak se na to hodně potrpějí tady. Všude, skoro z každého baráku visí nějaká. Ale tady krásně vysoký polovy. Nebolí za krkem, nevím co teda budu dělat v New Yorku, ale myslím se na to docela zvyk. A bude to dobrý. Cestování. Krásný místo prostě. Tady a jako ty lodičky. Malý lodičky. Nějakou malou pojedeme potom na Alcatraz. Nějakým malinkým trajektem asi to vypadá. Tak, tady stojí Chevrolet krásnej. To mají parkovací automaty, jsou tady všude, není to jako u nás, že musíte přes ulici skoro celou jít zaplatit parkování, tady to mají na každém snad 5. metru, což je paráda. Tak. Je tady spousta motorkářů, ale taky bohužel bez děláků. Tady v té čtvrti vypadá to, že jich moc není, tak tady to je docela čistý. $5 za hodinu. Range Rover. Žádný český auto tady nevidíme, ale to je jasný. Že Američani přece nebudou jezdit něčím českým. Stojí další Chevrolet. A je tady Strejda na kole s vozíkem. Tady pořádáme kolem té bílé budovy. Za chvilku už bude končit a bude ten most. Taxi landing. Se tady mají vodní taxíky nějaký, to vypadá. Aspoň teda takhle podél pobřeží. Jasný. Tam něco staví vzadu. Nějaká soukurka to bude. V tom stylu, jak je třeba v Londýně, nebo v Barceloně. To je krásný pohled takhle.